Nacházíme se s kamerou na Košické dětské historické železnici, kde jsme dnes 7. září 2016 zachytili nový přírůstek do stáje historických lokomotiv. Úzkorozchodná průmyslová lokomotiva označená Kryšpínovsky U29101 a přezdívaná Krutvik je jednou z mnoha, které byly dodávány pro severočeské hnědouhelné doly. Opravila ji a zprovoznila firma bratří Bednářů ve východočeském Žamberku a v polovině dubna 2016 dopravila po silnici do Košic. Tak, ještě naložit pod kotel a můžeme vyrazit. Vlak se na následujících záběrech vydá z Čermelu do stanice Alpinka, nenechte se zmást, dříve se konečná jmenovala Pionier a zpět. Na 4-kilometrové trati je jedinou mezilehlou zastávkou vpřed nebo také Čermel Vodárna. Při bočních záběrech dobře vynikne půvabná osobní souprava tvořená služebním vozem řady D/U a 4-osým osobním vozem. Služební vůz nese přezdívku Peťko a pochází z roku 1886. Původně sloužil jako služební a poštovní vůz na Gelnické železnici. Osobní vůz je také raritou. Byl vyroben již v roce 1913 a sloužil na Štiavnické železnici.
Náš vlak dojel na konečnou Alpinka, kde si Krutvik opatrně objede soupravu osobního vlaku. Podle německého vzoru tuto dvouspřešku vyrobila pražská lokomotivka ČKD Sokolovo v roce 1957 pod číslem 4023. Šlo o vůbec poslední výrobní sérii parních lokomotiv vyrobených v tehdejším Československu. Brány třech výrobců opustilo do roku 1957 celkem 1057 kusů typu 900 BS200, takže zároveň byly nejpočetnější sérií parních lokomotiv vyrobených u nás. Před odjezdem zpět je nutno zkontrolovat a promazat pojezd. Ale vraťme se ještě k představené lokomotivě, která byla původně určena na rozchod 900 mm a taky bylo nutno také přerozchodovat na 1 metr, který byl zvolen pro někdejší pionýrskou železnici. A mimochodem dráha v roce 2016 oslavila už 60-leté výročí provozu. První vlak se údolím Čermelského potoka vydal již 1. května 1956. A už můžeme očekávat signál k odjezdu na cestu zpátky. Jsme opět v Čermelu. Druhá lokomotiva Košické dětské železnice, starší Katka, odpočívá v nové remíze. Důlní Krutvik bude tak laskav a vytáhne nám ji na chvíli na slunce.
Katka nese označení U36003, co by jedna ze čtyř lokomotiv pro úzkokolejné dráhy vedoucí údolím Gelnice. Vyrobili v německé firmě Hagans už roku 1884 a do provozu schopného stavu ji opravili českovolenické dílny. Katka je nejstarší provozu schopnou parní lokomotivou střední Evropy. Poslední pohled na Katku a Krutvik a naschledanou na dětské železničce v Košicích.